Čau, jsme v Kunčaku na Dirtech, jsem tady s Matejášem a... On se mě chce zeptat, co se tady bude dít, ale zeptám se... Jo, co se tady bude dít, kámo? Co se tady bude dít? Bude se tady dít Grill Jam a bude to za 2 týdny od dneška. To je nějaká soutěž o grillování? Ne, to se špatně poplet. Tohle je soutěž v ježdění kole a pití piva. Pití piva? Ano, pití piva. Bude tady spousta piva a spousta jezdců. A můžu vám taky říct, co tady je všechno, jestli vás to zajímá. Jo, to nás zajímá. Co tady je? Jsou tady boule, skoky, transfery, hlína, kůra, dědek a tak. Idaho. Ještě, že je tu ta kůra. Dědek a tak? Koho myslíš tím dětkem, prosím tě, to slyším poprvé. To slyšíš poprvé, to se divím, ale já myslím, že si diváci domyslí podle vzhledu a chování, kdo je z naší party dědek. Ahoj. Já jsem ten nedělen si skokák vyrost.